Vítejte u nového videa. Asi znáte rčení, že každý člověk je jedinečný. Ale kolik lidí může říct, že má vlastnosti, které nemá nikdo jiný? Málo kdo. V dnešním videu vám však 10 takových lidí ukážeme. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Seznamte se s Neilem Harbingsonem, prvním kyborgem na světě. Tento muž má k technologiím blíže než kdokoliv jiný na světě. Vše začalo, když se narodil a byla mu diagnostikována úplná barvoslepost. Ačkoliv se za své černobílé vidění nestyděl, chtěl porozumět vidění jiným způsobem. Do roku 2004 vynalezl něco, co mu umožňuje slyšet viditelné i neviditelné vlnové délky světla. A to díky senzoru podobnému anténě, který mu byl implantován do hlavy. Anténa přivádí vlnové délky na vibrace, které se odrážejí od jeho lebky a které pak slyší a rozumí jim. Dnes je znám jako první oficiální kyborg na světě, částečně člověk a částečně robot. Podle samotného Neila se lidé budou v budoucnu díky technologiím stále více stávat kyborgy. Chtěli byste být kyborgem? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 9. Když se dvojčata Rodrigo a Javier narodili, oba měli fyzické problémy. Jejich těla rostla nekontrolovatelným tempem. Rodrigo nepřežil kvůli abnormálně velkému hrudnímu koši. Javier však přežil. Když vyrostl, začaly se u něj objevovat různé znaky, které způsobovaly jeho rychlý růst. Jeho hlava se zvětšila stejně jako jeho uši. Jeho otec říká, že po dlouhém pátrání zjistili, že na celém světě neexistuje žádný jiný případ jako Javier. Dalším aspektem, který kromě jeho těla nadměrně rostl, byla chrupavka v jeho průdušnici a hrtanu. Což znamená, že má možná nejhlubší hlas na světě. Dnes měří přes 2 metry a 35 cm. K volnému pohybu však potřebuje invalidní vozík a svůj čas tráví pomocí při domácích pracích. Číslo 8. Zhangru Fang je žena s jedinečným rysem, protože jí z čela vyrůstá roh dlouhý téměř 6,25 cm. V roce 2009 si žena poprvé všimla, že jí na levé straně čela začal růst roh. Od té doby ji mnoho lékařů a dokonce i její vlastní syn prosili, aby si roh nechala odstranit. Dokonce jí nabízeli, že to udělají zdarma. Žena to nechtěla, protože je na svůj roh pyšná, i když má problémy se spánkem. Užívá si slávu, kterou jí přináší spolu s lidmi, kteří se k ní sjíždějí z celého světa, aby jí přinesli dárky. Číslo 7. Yu Shenhuan je známý několika věcmi. Jednou z nich je jeho touha stát se nejnovější čínskou rockovou hvězdou. Druhou je skutečnost, že jeho chlupy pokrývají celkem 96% těla. Téměř každý centimetr jeho těla. Přesto má Yu pozitivní pohled na svět. Narodil se v čínském městě Shenyang a jako dítě byl často šikanován, vysmíván a nazýván jeskynním mužem. Dnes svůj jedinečný vzhled přijímá. Jeho vzhled má však svou cenu. Nadměrné množství vlasů mu brání ve sluchu a přináší i jiné potíže. Musel podstoupit celkem 5 operací. Číslo 6. Když Devendra Sudar chodí denně do práce jako tesař, často se obává jedné věci. Zvýšené možnosti, že si náhodou poradí jeden ze svých nadbytečných prstů. Sutarovi je 40 let a je jediným člověkem na světě s rekordním počtem 28 prstů na rukou a nohou. Dokonce je zapsán v Guinnessově knize rekordů. Narodil se v Himadnagaru v západoindickém státě Gujarat. Na každé ruce a na každé noze má 7 prstů. Přiznává, že mu prsty navíc trochu stěžují život, zejména proto, že musí být stále opatrný. Prsty na rukou a nohou navíc však vnímá i jako něco pozitivního. Má radost z lidí, kteří ho chodí navštěvovat a chovají se k němu jako k celebritě. Kromě toho ho také baví rozesmívat děti různými triky s rukama. Číslo 5. Sarah Hertz je modelka, která změnila svět modelingu, jak ho známe. Sarah trpí supervzácným onemocněním zvaným Ehlers-Danlosův syndrom, zkráceně EDS. To způsobuje, že má nadměrně povislou kůži. Když jí bylo 10 let, byla jí diagnostikována radikálně méně pružná a křehčí kůže, než u lidí jejího věku. Když byla malá, věděla, že je jiná než ostatní a snažila se svou kůži co nejvíce skrývat. Byla si tím také velmi nejistá a nikdy o tom nechtěla mluvit. S přibývajícím věkem však začala být odvážnější a sebevědomější ve své kůži. A po nevydařeném vztahu ve 22 letech se rozhodla, že už má konečně dost skrývání. V roce 2015 nejenže přestala svou kůži zakrývat, ale během kampaně vyprávila svůj příběh a doufala, že inspiruje ostatní lidi, aby se začali mít rádi navzdory tomu, jak vypadají. Číslo 4. Paul Alexander má možná jeden z nejuchvatnějších příběhů na světě. V létě roku 1952, když mu bylo 6 let, dostal dětskou obrnu. Jeho rodina ho odvezla do nemocnice, kde jim jeden lékař řekl, že pro něj není žádná naděje.
Druhý lékař provedl nouzovou operaci a přestože měl ochrnuté tělo, podařilo se mu zachránit plíce. O 3 dny později se probudil s celým tělem na přístrojích. Mohl se hýbat ani mluvit, ale jako zázrakem žil. Přístroj, do kterého byl Paul umístěn, se nazýval železná plíce a pomáhal podporovat dýchání. Přesto vystudoval a nakonec se mu podařilo stát se právníkem. Paul, kterému je dnes 70 let, prožil celý život v tomto přístroji. Věřili byste tomu? Číslo 3. Ramesh Darji z nepálského Baglungu byl zdravý, když se narodil. O 15 dní později však jeho rodiče s hrůzou zjistili, že se mu začala loupat kůže a místo ní se objevily tlusté černé šupiny. Lékaři byli bezradní a nejprve rodičům řekli, že se jedná o plísňovou infekci, se kterou nemohou nic dělat. V době, kdy bylo Rameshovi 5 let, se jeho stav zhoršoval. Postupně se proměnil v kámen. Ani poté, co mu byla oficiálně diagnostikována vzácná a nevyléčitelná kožní porucha ichtyóza, si jeho rodiče nemohli dovolit žádnou léčbu. Mladý Ramesh si také nemohl najít kamarády, protože se ho báli. Osud však vzal za své, když se jeho příběh objevil na sociálních sítích a vzbudil zájem britské zpěvačky a herečky Joss Stoneové, která na chlapcovu léčbu vybrala peníze. Číslo 2. Před několika lety vyšel článek o 8leté dívce jménem Miley Fai z thajského Bangkoku, která jakoby měla hadí ocas. Dostala přezdívku hadí dívka a lékaři tvrdí, že trpí vzácným syndromem zvaným nemoc Ying-Ying. Nakonec se ukázalo, že příběh hadí dívky nebyl pravdivý, ale další příběh, který vám budu vyprávět, se týká téhož. Seznamte se s Milagros Serónovou z Peru, která je známa jako dítě morské pany. Má super vzácnou poruchu, kdy má nohy srostlé dohromady, takže to vypadá, jako by měla ocas morské pany. Navzdory všem předpokladům přežila prvních několik měsíců svého života. Když jí bylo 9 měsíců, podstoupila několik operací, při kterých se podařilo nohy oddělit. Bohužel se dívka dožila jen 15 let. Číslo 1. Než se Zanziman Eli z Rwandy ve východní Africe narodil, přišla jeho matka už o 5 dětí. Nakonec se jí narodilo ještě jedno dítě, které se později stalo známým jako skutečný Mowgli. Eli trpí mikrocefálií, to je případ, kdy se dítě narodí s neobvykle malou hlavou. Když vyrůstal, šikanovala ho celá vesnice, a to jak kvůli jeho vzhledu, tak kvůli jeho omezeným mentálním schopnostem. Jako vyděděnec se uchýlil do lesa, který se stal jeho prostředím na více než 10 let. Eliho život se však změnil k lepšímu, když jeho příběh vyprávěl dokumentární film. Eli, který nemůže mluvit a špatně slyší, se nyní vzdělává ve škole. Našel si taky několik kamarádů a navíc rád nosí oblek, když jde do školy. Máte nějakou svou jedinečnou vlastnost? Pokud ano, jakou? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.